Vás další videa, který se týká Marilyna Mansona a Hollywoodu. Tentokrát chci mluvit o tarotu. Určitě jste si všimli, pokud jste viděli buklet, že v tom bukletu je spousta tarotových karet. Ne úplně celá sada. Já si nejsem jistý, jestli někdo vůbec existuje. Pokud někdo víte, kde existuje zbytek karet, tak prosím vás pošlete. Každopádně ty tarotové karty symbolizují různé motivy, které se v Hollywoodu nacházejí. Jsou tam samozřejmě členové kapely, třeba Marilyn Manson jako mák, karta 1. Twiggy Ramirez je tam, myslím, jako velekněžka, dvojka. Nebo jako velekněz, pětka asi, velekněz, pětka. Velekněžka, no, těžko říct. Pak je tam Hume, takový ten Macy, ten má většinou spravedlnost, což je asi jednáctka a tak dále. Takže tam jsou tuhle členové kapely, pak tam jsou další karty, oni vystupují znovu třeba Manson na několika z nich, třeba on je tam jako emperor, nebo je jakoby císař, což on se tam prezentuje vlastně jako takový ten symbol, zaprvé je tam na tom kolečkovém křesle vlastně, jako Roosevelt, ale vlastně zároveň je to převedeno té fašistické podobě, jak by to vypadalo. Pak je tam třeba karta Poustevník, to je taky jeden z členů kapely, tak to je taky docela zajímavá karta, nebo je tam blázen, jako agent tajné služby, který vlastně neochránil Kennedyho před smrtí. Takže těch karet je tam docela dost, já myslím, že určitě se ještě na nějakých vzpomenu v průběhu toho, je tam smrtka, Manson jako smrt. Proč on to používá? Je to asi proto, že Manson samozřejmě tuhle tu symboliku náboženskou, ale tu tajnou, mystickou, která byla církví zakazována a která vlastně vyvstala až v tom satanistickém proudu s Aleisterem Crowleym, tak tuhle tu symboliku on používá už na Antikristovi a tady ji používá ale, řekněme, více alchymisticky, více skutečně merkurovsky než předtím. Předtím to byly jeho magické činy, magické pentagramy a tak, pentakly, kdežto teď povídá o podstatě všeho. No. Ta alchymie, já nevím, jestli o tom něco víte vůbec. Tak tarotové karty jsou, někdo by řekl, vykládací karty nebo věštící karty, ale v podstatě je to sada karet. Ta hlavní část, ta velká arkána, jak se to nazývá, je to 22 karet. A oni jsou to symbolické principy. No. Každý, kdo trošku se vyzná v takovýchto věcech, tak si lehko k tomu přiřadí různé věci a pochopí, k čemu vlastně ty tarotové karty jsou a jak nám můžou různé symboliky odhalovat vlastně, když to tak řeknu. Manson to určitě používá, já si nemyslím, že by si každý někoho věštěl, co se mu stane, to určitě ne. Ale samozřejmě chápe to mystérium těch karet jako takových. A zapracovává ho do toho svého příběhu Alba Hollywood. Ta alchymistická symbolika je tam použitá hned vícekrát. Alchymie je vlastně založená, možná to znáte, že z Harryho Pottera, Kámen mudrců, založená na tuhle těch různých procesech, kdy měníte něco v něco. Ale vlastně, jo, je to vlastně taková pravěká chemie, ale zároveň je to magická chemie, protože ty chemické procesy jsou zároveň duchovní procesy, které popisují ve vás. Ta alchymie je na tom založená. Takže se tam hodně často používá trojka, sůl, rtuť a síra. Pak se tam používá sedmička jako sedm planet a spousta dalších takovýchhle čísel. Jo. Devítka, dvanáctka, dvanáctka jako dvanáct znamení. Některý z těch čísel budeme opět používat vlastně v průběhu celého toho Alba Hollywood, protože tam několikrát ty čísla vystupují. Určitě jste si toho všimli, 33, taky kabalistické číslo a tak dále. Takže k tomu se tak nějak budu vracet. Pokud vás zajímá víc o tarotech, tak se určitě podívejte na nějaké moje videa o tom. Mám tam takový úvodní i o těch hlavních kartách, takže to by vás mohlo zajímat. A určitě se uvidíme u dalšího videa. Билеты показываю заранее, куртки расстегиваю. Билеты показываю заранее.
It is Russia. I know. No, Los Angeles. I don't speak Russian. Moscow! You got to climb up that tree. You got the princess, you're the king of the black. Live with him.